Do našeho pořadu o vínu napochodovali svatí. Člověk si představuje ten šik pochodujících, sevřený šik svatých, jak mají ty svatozáře nad hlavami, ale bohužel tak to není, protože svatého člověk nepozná ani v současnosti, vlastně ani v minulosti. Dokonce se prý ani neví, vy jste to zjišťoval, pane doktore Mejstříku, že se neví, ani církev snad neví, kolik jich je, jestli 5 000 nebo 20 000. No, představte si, že když jsem začal tuhle ten problém trošku si zjišťovat, co a jak, tak jsem ke své hrůze zjistil, že tak pořádná instituce, tak dobře vedená instituce, jako je římskokatolická církev, nemá pořádek ve svých vlastních svatých a že se vlastně vůbec neví, kolik jich je. Těch pokusů o zpracování bylo samozřejmě celá řada a to dokonce i na půdě svatého oficia, ale k žádnému konečnému číslu se nedošlo a v podstatě každý, kdo se pokoušel vyrobit nějaký soupis svatých, tak se samozřejmě na to vždycky díval ze svého úhlu pohledu. Takže když to byl někdo z západní Evropy, tak ho samozřejmě zajímal spíš ten západoevropský okruh, když to byl někdo z východu, tak ho zajímali spíš ti byzantští svatí, ale úplný přehled opravdu ne. No a když nemá římskokatolická církev pořádek ve svých papírech, má alespoň ve svých myslích, tedy jsou jasná kritéria, kdo je svatý a kdo ne. Tuhle jsme pozorovali v televizi jakési svatořečení, kdy se zháněly jeptišky, které měly svědčit o zázracích, které dotyčný udělal. Hmm. Přišlo mi to takové nesolidní malinko. No tak možná, kdo nás teď poslouchá a neví, který pořád si zrovna naladil, tak se říká, že asi naladil nějaké církevní vysílání a ne pořad o víně, ale my se za chviličku přes ty svaté dostaneme k tomu vínu. A já vám povím, že ani kritéria svatosti nejsou úplně jasná, protože vlastně svatí jsou všichni od Ježíše Krista, jeho rodiny, jeho následovníků, jeho učedníků, to všichni jsou bezesporu svatí, svatý Pavel, ačkoliv je nikdo nikdy za svaté neprohlásil, neprodělali žádný iniciační obřad svatosti, ale svatí se stali svým životem, svými skutky. No a hlavně v tom prvním tisíciletí se svatým stával člověk, který trpěl. To bylo takové opravdu neklamné znamení, že ten, kdo pro víru, případně pro svého bližního, dokázal trpět, tak ten měl čáku se stát svatým. Dnes už je trošku lepší pořádek, už i do toho zasáhl úřad, ale musím vám říct, a to jsem také netušil, že takový ten oficiální proces prohlášení někoho za svatého začal vlastně až v 10. století a první, kdo vlastně byl takhle ex officio, jo, abych tak řekl, jmenován svatým, byl svatý Oldřich, neboli Ulrich Augsburský, a to bylo v 10. století. Hmm. Takže od toho 10. století teprve církev má ty záznamy, protože už to má jaksi pevně v rukou. Myslím, že s prohlášením za svatého je vždy požadován nějaký zázrak, něco nadpřirozeného. V našem vinném oboru k prvním nebo nejslavnějším zázrakům patří Kristovo proměnění vody ve víno. Mě vůbec ten akt vždycky zaujal, protože v těch vyprahlých končinách, kde se toto odehrálo, přeci musela mít voda ohromnou hodnotu také. A přesto bylo zřejmě víno vnímáno jako o tolik hodnotnější nápoj, že Kristovi stálo za to použít boží moc, aby proměnil vodu ve víno. No tak ono to bylo tím, že víno bylo v o něch dobách, a já myslím, že to přetrvává dodnes, symbolem jakési slavnosti, něčeho výjimečného, něčeho mimořádného. A navíc víno samozřejmě bylo i osvěžující, zejména v těch teplých oblastech. A v Káni Galilejské, jak ta pověst, nebo jak ten záznam v písmu praví, šlo o slavnost svatby. Takže ti lidé se veselili, slavili a spečeťovali jaksi ten akt vínem. Takže víno bylo nezbytně nutné proto, aby ten obřad, aby ta slavnost dosáhla svého účelu. Ostatně ale Ježíš nebyl jediný, existuje v historii církve také jedna svatá, myslím, že to byla svatá Žofie, která také byla prohlášena za svatou, protože se jí podařilo proměnit vodu ve víno. Ale to už byl takový, bych řekl, zázrak druhého řádu, druhé kategorie. Říkal jste, že zpočátku svatí vznikali spíše spontánně, až téměř demokraticky. Vznikal podobně demokraticky i vztah mezi svatými a vínem, čili proč se ten či onen svatý stal nebo začal být vnímán jako patronem vína?
Tak tady musím možná vaše očekávání trošku zklamat, protože v drtivé většině, aspoň co vím, co jsem přečetl, co jsem se dozvěděl, tak ti svatí s vínem měli společného jenom ve svém vlastním životě, jenom okrajově, a spíše potom v průběhu vývoje, v průběhu dějin si lidé přisuzovali jednotlivým svatým určitou patronaci, určitý styl ochranářství jednotlivých lidských činností. A v našem českém panteonu svatých najdeme asi 20 jmen svatých, kteří se tak či onak jaksi k vínu přiřazují. Ale opravdu většinou to není proto, že by ten svatý sám se o víno nějakým mimořádným způsobem zasloužil. Spíše to proto, že, a to je v nejčastější případ, že svátek onoho svatého, a tady musíme říct, že ty svátky jsou většinou spojeny s úmrtím, protože vlastně pro svaté muže a ženy až ta jejich smrt je jakýmsi novým definitivním zrozením. Takže většinou ty svátky připadají na úmrtí toho svatého a jsou spojovány s, abych tak řekl, s technologickými lhůtami. Protože tam, kde například svatý Urban, svátek svatého Urbana se světí tam, kde se začíná už pomaličku sklízet víno. A tak je to v drtivé většině případů. Takže nechme svaté opět pochodovat, udělíme si takovou malou přehlídku těch svatých men a jejich vztahu k vínu. No tak samozřejmě, že ještě musím připomenout jednu věc. Těch svatých zhruba se jejich počet odhaduje asi na 10 tisíc. To je obrovské číslo a jaksi blahoslavených se dokonce odhaduje až na 200 tisíc osob. My tady samozřejmě z těch všech osob vybírat nebudeme. My se zaměříme jenom víceméně na svaté, kteří jsou v oficiálním kalendáři církevním. A tady je třeba říct, že ten náš kalendář platný pro Česko je trošku patriotický v tom, že samozřejmě některé nám málo známe nebo zcela neznáme svědce cizího původu nahrazuje domácími svědci, ale to já myslím, že je docela v pořádku a že takové fanouškovství já myslím, že je docela na místě. Takže tak první v zástupu pochodujících svatých je svatá Bibiána. No já bych Bibiánu ještě nechal, já bych zůstal u těch českých typických svědců a i když to nebude chronologicky úplně přesné, asi tím nejvýznamnějším svědcem, kterého spojujeme s vínem, je svatý Václav. Ten opravdu sázel a obdělával. Svatý Václav, ano, ten je znám tím, že vlastnoručně sázel, vlastnoručně obdělával, vlastnoručně lisoval a k tomu je celá řada písemných i uměleckých dokumentů ve všech těch starých kronikách, v Gumpoldově kronice, v Kristiánově kronice. Ve všech těch legendách je Václav spodobňován jako někdo, kdo se o tu révu mimořádně osobně zasloužil. Je ovšem třeba říct, že svatý Václav je znám z historie jako člověk neobyčejně, bych řekl, citlivý, neobyčejně vnímavý a velmi nábožensky založený. A myslím si, že přestože někdy se dívám trošku skepticky na to pěstování vína různými církevními denominacemi, jenom jako charitativním nebo řekněme k náboženským účelům, myslím si, že ti mniši zcela nadužívali v klášteřích vína, tak myslím si, že svatý Václav skutečně vzhledem ke své povaze byl milovníkem vína právě v tom smyslu, bych řekl, duchovním, že on skutečně byl tím, kdo to víno používal ke eucharistickým účelům, ke a podobně. Čili ten svatý Václav je zcela určitě nejzasloužilejším svatým, je také jediným českým významným svatým, který se ocitl v tom oficiálním Římem vydávaném kalendáři svědců. Tu máme jméno velmi česky a velmi vinařsky znějící svatý Vavřinec. No tak svatý Vavřinec, ten je uctíván zejména na jižní Moravě, konec konců také znáte odrůdu vavřinecké, moravské, která je poměrně velice rozšířená. Jeho svátek připadá na 10. srpna a to je datum, kdy v dobrém roce začínají dozrávat první hrozny a to je právě to, o čem jsem mluvil, že velmi často bývá patron vína spojován s nějakými agrotechnickými lhůtami, abych se vyjádřil pomoderně. Svatý Bartoloměj, ten bývá zobrazován s nástrojem, který bychom čekali spíš u vraha než u svatého. U svatého Bartoloměje skutečně vídáme ho spodobněného na obrazech s nožem, což je pro svatého trochu netypický nástroj, ale je to nůž nikoli na krájení masa nebo hrdel nepřátel, ale je to nůž vinařský. To je důvod, proč Bartolomějovi je přičítána zásluha o vinaře. On je přímluvcem vinařů a říká se, že on je vlastně jedním z nejvýznamnějších svatých, kteří jsou svazováni nebo spojováni s vínem. Pak jedna ženská představitelka, též velmi vinařsky znějící, svatá Ludmila.
No tak svatá Ludmila, víme, že to je babička svatého Václava a ona vlastně podle legend, podle dochovaných dokumentů je tou osobou, která se nejvíce zasloužila o to, že byla dovezena Réva z Moravy a že Réva byla zasázena v okolí jejího věného města Mělníka, od těch dob také kolem Mělníka a vůbec v té oblasti se víno pěstuje. To víno samozřejmě vlastně se dochovalo jako jedno z mála do dnešních časů. My jsme tady už mluvili o tom, že za císaře Karla IV. Došlo k obrovskému rozmachu vinařství, ale je zajímavé, že Karla dnes při příležitosti tématu víno a svatí zmiňovat nebudeme, protože zkrátka dobře císaři se nedostalo té pocty, té svatosti, jak jste správně na začátku říkal, protože s ním není spojován žádný výslovný zázrak. Ale vezmete-li v úvahu, že on vlastně se zasloužil o vysázení 80 000 hektarů vinic, kromě toho, že i jinak pozvedl české země kulturně, politicky, hospodářsky, tak to samo o sobě, já myslím, je dostatečně velký zázrak a jistě by si to zasloužil. A nejen proto, císař Karel byl vlastně jeden z nejbigotnějších náboženských, bych řekl, až fanatiků své doby, protože on třeba měl největší sbírku ostatků svatých v celé Evropě. Takže myslím si, že by si to zasloužil, ale není ještě všem dnům konec. Může se stát, že za několik desítek nebo set let náš otec vlasti, jak jsme si zvykli mu říkat, za svatého může být prohlášen. Víme, pane doktore, proč vlastně lidé potřebovali svědce, jakou roli v jejich, řekněme, duševním nebo duchovním zdraví svědci hráli? Je evidentní, že je k něčemu potřebovali. No nepochybně. Tak jako člověk a lidská společnost potřebují určitý koncept, konec konců Masaryk o tom velmi pěkně psal v souvislosti s českou otázkou, že vlastně všechno lidské konání a to jak individuální, tak sociální stojí na nějakých ideích, na nějakých představách, na nějakých konceptech. A křesťanství přišlo s ideou lásky, s ideou odpouštění, což si myslím, že v tom starověkém a později středověkém světě bylo nesmírně třeba, protože i přes tuhle tu ideu tam bylo nesmírně mnoho násilí a takových prostě nedobrých věcí. A jakkoliv se třeba i církev sama na tom podílela, tak si na druhou stranu myslím, že ona přispěla ke kultivaci a k tomu, že ta civilizace dnes je jakž takž snesitelná. Já bych si ještě vrátil k tomu, co jsme říkali na začátku. My víme, že latinsky svatý je sanctus. V řečtině, protože samozřejmě taky jazykem církve byla také a je ještě dodnes v některých krajích řečtina, je Hagios. Možná, že znáte chrám Boží moudrosti v Istanbulu, který se jmenuje Hagia Sofia. A není to, jak se mnozí čestí turisté domnívají, chrám svaté Sofie, ale chrám Boží moudrosti. Bohužel dnes je v rukou nevěřících, abych se vyjádřil hodně archaicky. Ale abych se vrátil k vaší otázce. Lidé ty svědce potřebovali a podle mého soudu potřebují dodnes. I když samozřejmě dnes nabírají trošku jiné podoby a trošku jiné formy. A myslím si, že za mě to daleko lépe vyjádřil také velice známý a slavný spisovatel a dobrý katolík Chesterton, který řekl, že vlastně světec je lékem. Světec je lékem na bolesti společnosti, na bolesti lidí. On je jakýmsi protijedem a právě proto podle Chestertona velmi často jsou utíráni k smrti, protože málo kdo chce slyšet o tom, jak je špatný, málo kdo chce, aby ho někdo poučoval, málo kdo chce, aby mu někdo nastavoval zrcadlo jeho nedobrých skutků a nedobrých vlastností. No a právě proto se stávají tedy těmi mučedníky, protože lidé to neradě slyší. On říká, že obyčejně shledáme, že svět si navrací zdraví tím, že přehání to, co svět zanedbává, což rovněž nebývá v každém věku totéž. Říká, že každá generace hledá instinktivně svého světce a on, ten světec, není tím, co lidé chtějí, nýbrž spíše tím, co lidé potřebují. Je to tedy něco, co je v nás, ale co se buď netroufáme, nebo nedokážeme vyjádřit. A dodává, že je dějinným paradoxem, že každá generace bývá obrácena světcem, který se od ní nejvíc odlišuje. Takže já myslím, že ti svatí v tom moderním, nebo chcete-li postmoderním slova smyslu, existují i v současné době, akorát, že je tak nenazýváme a že je tak nevnímáme, ale myslím si, že ta nechuť k těm lidem, kteří nám ukazují na některé špatné stránky, a mám na mysli teď třeba bývalého prezidenta Havla, kterého za to jeho moralizování mnoho lidí nemá rádo, tak si myslím, že takové ty rysy svědectví tady mezi náma zaplať pánbů jsou dodnes. Existuje taková pěkná vazba mezi našimi tématy o tom, zda je víno zdravé či nikoli,
o zázracích a o mešních vínech. Jak to je vlastně s tím vínem? Víme, že se používá svěcená voda, ale v některých případech i svěcené víno figuruje v obřadech. Tak tohle to je téma, které uvažuji do jednoho z našich dalších pořadů, kde se budeme zabývat právě i tím, jaké pověry a jaké zvyklosti se vztahují k vínu a svěcenému vínu. Takže jestli dovolíte, tak tohle téma bychom nechali na příště. To jsme to krásně nechali otevřené a nalákali jsme své posluchače na další pořad. Děkuji za rozhovor. Děkuji vám.